Čau, my jsme kluci z Prahy, tohle je Praha, Honzík, Janek a dneska bychom vám rádi ukázali, kde si tady v Praze zaběhat, protože to je asi tak ta poslední věc, která vám zbyla, co ještě můžete dělat. Začínáme tady na Dívčích hradech, protože tady bydlím a pokusíme se s váma proběhnout celou Prahu. A já běh miluji díky Honzíkovi, on mě tím nakazil, tou láskou k běhu, takže doufám, že se nám podaří nakazit i vás, abyste si šli zaběhat. Jdeme na to? Let's go. Tady na Dívčákách bych určitě chtěl zmínit tu vodárenskou věž Děvín, protože jejím autorem je Karel Hubáček, který je autorem i Ještědu. Tak si ji prohlídněte, je fakt hezká. No a pak, že Praha není vesnice. Mimochodem, tohle jsou ty nový smart sekačky. Na podzim to tady nádherně hraje barvama, jestli tuhle část Prahy neznáte. Vřele doporučuji buď na procházku, nebo ideálně na běh. Je tady fakt krásný. Teď si představte, jak nudně by to tady vypadalo, kdybychom měli černobílou kameru. Asi takhle. Zpátky barvy! Přidej filtr! Dobrý. Jedno z míst, kde se tady v Prokopáku můžete občerstvit, je Hurdálkova chýše. Asi nejautentičtější místo, které já znám, otevřený jenom o víkendu, ale je fakt super. A kousek tímhle směrem Prokopákem je Prokopský jezírko, který určitě znáte z Pelíšků. Někdy vám ho ukážem v epizodě. My běžíme dál do města. Kluci z Prahy vás učí o značkách pražských. Tohle je domeček na Sáňkách. Jsme pod Barandovským mostem, kde je tato obrovská legální graffiti plocha, skoro bych spíš řekl venkovní galerie. Jsme doběhli až na Most inteligence, jmenuje se tak, protože ho za komunistů stavili vysokoškolsky vzdělaný lidi. Má jenom jednu kolej, ta druhá tady chybí, takže se tady dá pohodlně chodit. A prý byl postavený tak, že kdyby na něj dopadla bomba, tak by se zřítila jenom jedna část a ta druhá by zůstala stát. Překvapivě, tohle mi neřekla teta Wikipedie, ale strejda Ondra. Honzíku, tramvaj. Jenom kousek. Poprvé jsme doběhli na místo, že vidíme, kde jsme začali. Tamhle nahoře na kopci. A tady si můžete podívat na krásný barandovský terasy, co se rekonstruují. A my běžíme teď na sever do centra města. Se blížíme do Prahy, vidíme Hradčany, podbíháme pod železničním mostem, který mimochodem nemá jméno. Honzík se mě ptal, proč ten železniční most nemá jméno, no, tak jako říká se mu železničně, ale oficiální název nemá. Prej na to zapomněli, říkal kamarád. Taková typická Praha. Shall we name the bridge? Ah, screw it, leave it for the kids. Během našeho běhu jsme museli zkontrolovat náš Honest trávníček a pokud vůbec nevíte, o co jde, tak si musíte pustit naše jedno z prvních videí tady na tomhle kanále. Jsme tady zase my s kámošema. Jdeme dál? Tak na to nešlapejte, jo? Musíte tady takhle jenom po těch místech, kde jsme to špatně zaseli. My jsme doběhli až do samotného centra Prahy na Karlův most, který v posledních několik měsíců vypadá takhle a nejen ráno, ale celý den. Takže je to super místo na běhání, protože můžete běžet městem, nejsou tady žádní lidi, můžete si prohlídnout Prahu a nejen parky. Mě to moc baví tady běhat. Honzík nám říkal, no to bylo takových 8 kilometrů. Krát dva, jo, no. Cítím se naprosto nejlíp, jak dokážu, protože jsem právě se svým nejlepším kámošem běžel tím nejkrásnějším městem na světě. A bylo to hrozně fajn. Bylo to dlouhý, bylo to asi 15 kilometrů, ale běželi jsme jako hodně pomalým tempem, hodně jsme zastavovali.
ale myslím si, že to vůbec není o tom, kolik uběhnete nebo v jakém čase. Vůbec se nestresujte, jestli běžíte pomalu nebo krátkou vzdálenost, a protože se můžete jenom zlepšovat. Když jsem začal běhat, tak jsem běhal 2 kilometry a už jsem víc nemohl a běžel jsem strašně pomalu a někdo se mi smál a já jsem si říkal, tak co, já si budu běhat, jak chci já. A to je, myslím, na tom běhání to nejlepší, že vidíte, jak se zlepšujete a nemusíte to s nikým sdílet, jestli běháte pomalu nebo rychle, můžete si to užít pro sebe. A ten, to, co vám to nažene do toho těla, je super látka. Nevím, co to je za látka, ale je fakt dobrá. My jsme tuhle a předchozí epizodu dělali dohromady s Adidas, protože mají kolekci oblečení, která je vhodná na to, abyste v ní mohli sportovat a běhat a v zimě, udrží vás v teple. Já jsem to říkal i minule a myslím, že to je fakt důležitý být dobře oblečený, protože zase jsme tam měli neuvěřitelnou kliku na počasí, dneska je fakt nádherně, ale bude hůř a já chci sportovat i když bude venku zima. To jsme byli my, kluci z Prahy, Honzík a Janek. Tohle je to nejlepší město na světě. Když budete odebírat náš kanál, budeme rádi. Doporučuje 9 z 10 dobrých českých youtuberů. Yeah. A na závěr vás naučím anglické slovíčko. Tentokrát je to slovíčko pace, což znamená tempo. My jsme dneska měli pomalý tempo. Slow pace. Pace, tempo.